Ok, takže vítám všechny u mojeho dalšího videa na tomhle kanále a dneska si už konečně půjdu pro Gold Prestige, tedy 200 stars na Hypixel Bedwarsech. Tamhle vpravo můžete vidět ten scoreboard, na který mám už level 199, chybí mi 600 XPček, takže si zapnu questy a můžeme jít do hry. Ok, už jsem v první hře. A mám tady, jo, ten blue bude dobrý, ok, a on je hned vedle mě, to není úplně ideální, ale snad ho teda vypnu, budu doufat, ale nevím, no. Každopádně, kdyby vám přišlo, že mám trošičku změněný hlas, tak jo, mám, protože jsem doma, byl jsem nemocný, bolelo mě v krku. Takže jo, bohužel. Tak já si fakt myslím, že to tam bude zně vypadat jak nic, protože... trošku se obojím, no. Já už jdu na to. Jo. Ok, vypnul jsem ho, ale postel mu asi nezničím. On se tady obestoval už. Haha, to je idiot. Ach jo, je, on prostě spadl. Asi mě teďka bude schopný vypnout, co? Protože mám málo hápek. Ale nevadí. A asi bude potřebovat tohle. Nemám sice žádný bloky, ale to snad nebude tolik vadit. Jo, on za mnou nejde pochopitelně. A protože se bojí. Každopádně tohleto je, co bych já udělal a co byste i vy měli udělat, když přijdete o postel, prostě jít na mid pro emeraldy. On asi měl lepko, co? Jo, měl lepko. Vadí. Reálně víc hápek než já a má Iron Mesh, kámo. Jo, a já nemám bloky. já si ty 4 diamanty asi koupím. Já chci hodně tripu, takže asi tohle. A Grey tady je, ok. Ještě má postel. Nemám pejď, co ten brz dělá, takže fakt nevím. Tady se trošku lehnul, ale v pohodě. Kámo, jsem se teďka čerstvě naučil V-tap a musím říct, že to je docela dost OP i na Hypixelu. Kde ty komba úplně nefungují tak, jak by měly. A yellow jde za mnou. Ok, tak nakonec ještě, že jsem spadnul do toho voidu, tyjo. Yes, trpa. Mě docela dává, ale mám železný meč, takže. Ok, já se podívám, kolik je tady na těch diamantech diamantů. doufám, že to bude na sharpnessu. A taky mě trošku znepokojuje, že nevím, kde je ten blue. A tamhle. On má The Armor, no jasně. Ok, tak já bych řekl, že on to vyhraje, já nemám šance. Já nemám moc šance teďka. Protože on je fakt hodně dobrý a ještě k tomu má hodně OP věci. Z druhou stranu já mám Sharp Iron, což není úplně špatný. A já nevím, jestli on má nějaký dia upgrade. Wait. Jo, wow, dva emeraldy, ok. Kamo, jaký mi dává knockback to ten borec, ok. Já bych fakt moc chtěl tuhletu hru vyhrát. A ok, ten blue fighty yellow. Čekaně ho zabil. Já se ho fakt chci zbavit tady. Na to půjde. On má invis. Já se nákám, ten invis je taková blbost. Ok, mě došel jump boost. A jsem aj docela low, ale stejně ho chci zkusit vypnout. Já mám, proč se tak bojí ten borec ho? Proč ho hituji blokama? Ne! Yes!
Yes, ok, kámo, to bylo jiný kombo tohleto. On mě chtěl hodit do komba tím, že mě trapne s tím blokem. A tím pádem já se zastavím na chviličku a toho mu umožní a mě vlastně dát do komba docela jednoduše. Ale každopádně se mu to nepovedlo, což jako měl jsem docela štěstí, musím říct, ale to kombo, který jsem mu potom dal já, protože jsem měl ten první hit, jelikož se mu to nepovedlo. Tak, bylo docela dobrý, no. Ok, já si asi koupím podle Jump Boost, já mám docela rád Jump Boost. A ještě asi nějaký jabka. Výborně. Asi vyhodil ty emeraldy, jestli nějak měl. A protože já jsem z něho žádný nedostal, ale to nevadí. Hlavně, že je nemá. Okej, já nevím úplně, co má na postele. Wait, on to rage quitnul. On to reálně rage quitnul, okay, tak já se aspoň tady užiju s tím jump boostem. Okej. Okay. Tak asi GG, no. Tam, že nebude mít obsidian nebo tak něco, ne. Jenom dvě vrstvy normálně, okej. On to reálně rage quitnul. Ok, tady. Level up, you are now gold prestige. Ok, já myslel, že to bude trvat nejméně dvě hry. A pičky, já se tady teďka něco zadělal, nevadí. Každopádně, ani ne, prostě 200 stars. Kámo, já si tady musím dát nějaký screenshot tady u toho. Kámo, gold prestige. Konečně, to trvalo tak dlouho, už jsem se konečně zbavil té hnusné Iron Prestige, už krásný zlato, ok, F2. A pojďme si dát ještě jednu hru s tím Gold Prestigem. Ok, už jsem v druhé hře, tentokrát z Gold Prestige, a chci vidět, jak to vypadá v tom chatu. 200! Kámo, to je tak krásný číslo, ok, jsme na mapě Akropolis, kterou já upřímně poslední dobou nemám až tak rád, ale nevadí, protože ta hra tady trvá docela dlouho, ale tak co už, nevadí. Já mám pocit, že ten ping se disconnectnul, takže asi to vypadá na free postel. Yes, ok. To je ten gold prestige, no, prostě oni se mě moc bojou. Ok, nevypadá to, že tu na miru někdo byl. Ok. Ten red je někde úplně jinde. Jo, on bude asi tamhle, že? To znamená, on půjde na ten, jak kdyby druhý mid. Jo, tak to je v pohodě v tom případě, ok. Ok, já bych ho šel rushnout už, proč ne? Možná dám už teďka ty poušné. Jenom pro jistotu. Jo, on dá. Nebo nejde, ale vidíš. Ok, invis je prostě hodně OP. Co si budem? Ok, takže už jenom já a ten White a on je už u mě. Ach jo. To jsem tak nějak s tímhle tím počítal, musím říct. Protože jako bylo to docela jasný a on tam nemá koho jinýho rašovat. Ne! Dobře. Jdu praktisovat speed bridge, každopádně tohle už bude. Aha. Všechno z dnešního videa, takže ahoj.